Takže čau lidi, my jsme trošku opožděně začali natáčet, jsme si to uvědomili až teď. A prostě nás děláme palačinky, jestli jste si nikdo nevšiml. A děláme speciál, dali jsme do toho šťávu lesní směs. Jo. Bez tak tady budou hejty v komentářích, že jsme prasata a tyhle věci, ale ono je to dobré. Já tam nemám olej. Co jsem dala? Dobrý, já tam dám. Pardon. Jo lidi, co říkáte na moji krásnou vařičku, jak vidíte. Úplně krásná, takhle vysmátá je. Já si myslím, že úplně famózní. Do prdele! Samozřejmě dejte like a odběr. Ano. Když se vám tohle video líbí. Se slunečkem. Tady opožděně sice trošku, ale určitě se vám líbí to video. jo. A máme takový problém. Tam bylo napsáno hladká mouka. A my máme mouku hladkou. Ale to je fakt špatný lidi. To je hrozně špatný. Ale to bude hnusný. Přesně. To je není podle receptu. Říct mamce, že máme mouku hladkou a ne hladkou mouku. Že to je tragický. A nebo tady máme kámo nějaký úplně babičina volba, polohrubá. Pěstčina. Hele, hladká mouka. Hej Albert, hladká mouka, nejdi to mouka hladká. Hej, to je hladká mouka. A jo, jo. Naolejujeme lidi. Biokokonat. Kokot. Naolejujeme. Krásně. Didi oil. Do prdele. A raz, dva, tři a točíme s tím jako debil. Hezky. To je černá. Je černá. Jak ty normálně. Co děláš, debile? Počkej, já jsem to omlám. Že to nesmí být urky, to je plastová míza. Ne! Vypni to. Ty seš blbej. Počkej, znova. Hřeje to? Nehřeje. Dobrý. Proč já nemám palačinku? Jo, jinak je tady, kolik je kolego? Co, Kolik je hodin, kolego? Asi půl, ne, asi 7. Pane kolega, kde máte telefon? Jo, ne. Jo, tady máte, je přesně 19:07. Jo, abyste věděli, v tento den nevaříme. Tak. A dnešní random slovo. Je švestka. Ne. Dnešní Argo, prostě, ať to roste. Argo. Ten slovo dne, teda souvětí dne, argo prostě, až to roste. Jo. A nebo Betreginer. Kurva, moje palačinka. Tvoje palačinka bude krásně černá. Jo, černošice. Počkej. Hezky. Oh! Jo. Jo! Doufám, že to bude vidět na tom záběru. Jo! Ej! Čau prdele. Dobrý. Palačinka žije. Ukáž, jak vypadá. Dobrý, bacha. Bacha! Adolfe. Dobrý, můžu se zeptat, proč je
Au. Ty se z toho nedot. Já vím. Prej, au. Hej, já pak udělám po této palačince úplně mini pidi. Tak udělej úplně mini pidi. Hej, prostě mě díra, ale dobrý, no. Co ti dám? Já nevím. Ne. Biju ten sirup. Haboš! Kurva. Já mám taky díru. Moje palačinka bude... Počkej, já mám díru na ponožce. Moje palačinka bude třeba za 10 sekund hotová. Přijdeme ještě taky na srdu pivo. Do prdele. Já tam nemám olej. Kurva. Já už to mám hotový. Palačinka. Já taky, vole. Už je černá úplně, já už to vidím. A slyším a voním. Ta už je úplně v píči. Hušají. Ty jsi blbej, hodil jsi mi to na hlavu. Jau! Pomoc! Kurva. Počkej, já nevím. Neházej mi to na hlavu, pičo. Kurva. Já. Jo. Au! Dobrý, žiju. Páni dámové, žiju. Hej, a právě naplno jede SPD. Do tvýho kraje přijede SPD. Právě za tebou jede SPD. Správný lidi sebou přivede SPD. Ne, jdi do píči. Počkej. Bacha. Narovnej si moji palačinku a lačinku. Hej, postaráš se o mé palačinky, já potřebuji srát. Tak jo. Tak se postarej o 2 palačinky. Počkej, nemáš ten volej. Mám tam volej, teď jsem ho tam dal. Uděláme pidi. Ne, tu se ještě udělám. Tyhle pidi. Nebo ne, postarej se o ní, já potřebuji srát. Takže páni a dámové, já se tady starám teď o palačinky. Jo, jdeme bomby. To je krásně černá. Ne, moje je černá. Lidi, ta tvoje je hezká. No. Co? Jo, lidi, jinak mimochodem máme tady rybízový likér, jo. Já vám ho tady ukážu. Rybízový likér, jo. My ho sice nemůžeme pít, ale je rybízový likér, lidi. Si zapamatujte, to je důležité. Kurva, to je černá. Právě vám sděluje tady můj kolega, že je to úleva, jo. Velká, prý, údajně. Má se z toho hej a je gay. Teď ty kapesničky, já mám samozřejmě kapsičky. Udělej si svůj palačinku. Banální palačinku. Musím nějaký kapesničky. Anální alačinka, lidi. Kurva, co to je pomoc? To pípá, já se toho bojím. A i o u moje palačinka o. A SMR hoši. Hej, to nejsou jenom hoši. To jsou i děvčata. Dámy pánové. Ne, já jsem to řekl naopak. Ne. Páni a dámové. Páni dámové. Já jsem Chceš? hezky špatně. Bacha. Počkej,
Narovnej tu palačinku anální. Chutná tak palačinky. Děkuji. Už to tam moc není. Můžu z toho udělat palačinku. Tak já si vyleju trošku, bacha. Si vyleju malou. A já udělám jednu malou, ne? Tohle vypni. Jak vypni? Vypni to. Proč to mám vypnout? Protože já udělám jednu malou z tohohle. Dobře. Se smaží tam bude. Myslím ti to potřebuji vlastně olejem. Co? Myslím ti to vlastně potřebuji, jo a jo. Počkej, piče. Ty jsi blbec. Kurva. Dobrý. To chci otočit. Nic se nestalo. Debila, proč to pípa? Co jsi udělal? Já nic. Pomoc! Já nemůžu. Pomoc. Haló! Pomoc. Hej, zazpomínáme se na starý časy. Do piči! ASMR. Boli ASMR, nevím, proč to hláskuju. Debila, můžeš to utřít? Počkej. Hoši. Já myslím, že ASMR. Do piče! Už mi to přestane vypínat do prdele. Máš to vyplít celý ten sporák. Haló? Už to máš. Ne, ty to máš na boostu. Já to prostě tě utřu. Do piče! To mi tam bude takový špatný. Jedu zatím prostřít. Ano. Vezmeme asi 2 tam. Natočíme vám až to, jak to budeme papat. Tak já si vás už tak vezmu. Tak, máme 15-minutové video, Jako fakt. Jo. Stalo se tady tolik momentů. Krásných a taky křišťálových momentů. A pak to se střiháme, ale. U. Ej do prdele. To video je natočený na šířku, no to je jedno. Máš to? Jo, ale potřebuji to nějak dát na lustr, vole. Počkej. To půjde. Nějak. To nejde. Morčata se bojí. Počkej. Já potřebuji něco. Něco dlouhýho. Jo, mám helmu. A přesto to natočíme. Natočíme to přes helmu, hoši. Počkejte. Jsem montér. Jinak běžte na kanál Hanza Old Machine a příhody z venkova. Mně to je jedno, Davide. To je jedno. Podrž to, vole. Ty točíš? Jo, podrž to. To vystříháme. Podrž to. Ne, to jsou fily. Tak. Počkej to. Budeš točit jako přes nějakou díru. Jo! Hej, víš, že to točí jenom u mě. Cože? Musíš to posunout, posuň to sám. Ty to točí jenom u mě. Dámy pánové. Posuň to. Ne, dáme to na 0,5. Dobrý. A pak tam bude vidět můj ksicht, ale.
To je jedno. Ahoj. Tak. Jo, kurva, já jsem nevzal palačinky. Já jsem říkal, že tady něco chybí. Butery telefonata. Ty si jíš svojí, jo? Cože? Ty si jíš tu svojí. Ne. Jo. Tak bude výstavní kousek. Dobře. Tak. Dobrá práce, kolego. Jak si tudíž? Au, kurva. Hej, právě naplno. Hej, a šíško ježí. Co je tohle, vole? Tak jo. Nemohlo dojít, to je jedno. Chutná tak Nutella? Jo. Ne, vole, je to Nutella a píčo nechutná tak Nutella. Tak já nevím. Třeba to není Nutella. Třeba tam nasrali. Přesně. Třeba si v té továrně někdo řekl, hej, seru na ně, jdu se vysrat do té skleničky. Dáme pánové, Nutella je za skla. Hej, natáčí to ještě? Dobrý záměr. Oh, Hej, to bude můj vidíš víc. to je tvůj, no. Já prostě to tam takhle na to ne. Ne. Ty si to Je, zamotáme. to je dobrý. Původně nebyly plánované ani palačinky, nic, prostě chleba. Palačinky s lesním ovocem. Hej, ono to v tom je fakt cítit. Ne, je to špatný. Mm. To je má nad tebou. A je to špatný, vole, fakt? A voní to. Možná by to chtěla, aby to tam bylo víc cítit, nebo ani ne. Tohle je to akorát. Jsem rád, že jsme ještě přidali, protože on by to pak to nebylo cítit vůbec. Černá. Tohle je taky pěkné, vole. Tohle, kamo, to jsem taky dělala. Já. Půlka z těch palačinek je černých. Ale většinou tvých. No. Protože já mám tenčí. Ty máš tlustší. Kurva. Se podívejte, mám možná plný úložiště, a nebo ještě tam tak. Já kouřím, bylo to tak. Své péro pouštím do oblak. Já zvratný kouřili vidím dál. Seru to, jako by to byly pták. My jsme nebyli pod mostem ještě. Ne, no. Ten víkend ne. Že nebyl kamarád, že jo? No nebyl. Nebyl tady ptacník 9999. Ptacník a 4 devítky. To je fakt mega jenom předmůvka. Je. Ještě odnutili, vole, ten fingerboard. Protože máš ty prsty v Nutelli. On to vyvoluje, vole. Jo, jenom taková informace. Vím, že to říkám asi po třetí už, ale běžte na kanál Hanza Old Machine. Tam je hlavní projekt fichtly. Jestli někoho zajímají fichtly, tak tam jděte. To je jeho kanál. Jeho.
přírody z venkova vlastně 3 lidi. Mm. Tacník, já a můj kolega. Ano. Všechno černý. No. To je černý jak můj černý kamarád. Pokud máte taky černé kamarády, lidi, tak dejte like. Jo, a odběr. Se slunečkem. Ještě to točíme. Doufám, že se vám tady líbí to, jak tady papáme. Doufám, že taky jíte něco dobrého k jídlu a... My vám přejeme dobrou chuť, jestli ano. Přesně. Protože my jsme zdvořilí, ale vesničani, to je vedlejší, my jsme občas prostý, rejžujeme to. Jste mohli vidět z úsporáku. Hlavně on. Mhm. To je jeho oblíbená činnost, totiž. Kde je ta lžíce? No, Aha. Já kouřím, tak. ještě jdete na kanál na TikToku Hanza Old Machine a Přírodu z venkova. Nebo ne, na TikToku se jmenuje Java Hub. Jo, mám 2 YouTube kanály. Hanza Old Machine a Java Hub. Ale jak tam je ta hora. Koliká to máš palečeků? Je tak 4, vole. To nepočítám. Mně se líbí, že toho kaká mám víc jako na talíři, než v té palečnice. Je to fakt dobrý s tím lesním ovocem. Je, ale zároveň jako, když si řekl, to je brutální prasárna, ale nevím. Tohle je taky tvoje, vole. To je taky černé. Tohle tvoje, to je malá, vole. Jo, a to je moje. No to je napůl černá a napůl bílá. Takový Michael Jackson. Do prdela. Ta byla bílá, teda vlastně ten opačnej. Michael Jackson. Ona byla bílá napřed. A Jackson byl taky bílej, vole. Nebyl bílý, Jackson byl černý a pak byl bílej. No vždyť jo. Pak byl bílej a já to chcípnul, vole. Protože se přidávkoval. No a tahle ta palačinka je, že jo, bílá a rozhodla se být černá. Jako Černošice. Pokud máte město Černošice lidi, pokud máte rádi město Černošice lidi, tak je to fakt dobře. Jo. From Černošice, Czech Republic. Kurva. Kurva. Už to mám tolik toho kaká všude, vole. Protože seš kakajový kakaják. A jezdíš na kajaku. Protože jíš kakajo. Život pro vaši pračkovář kalgon. Máte taky rádi kalgon, lidi, tak ho používáte? Já doufám, že ano. Mám celou do hubu, že? Prdele. Já suchý ty. A hned se mi to tam napí. Je, ale u těch světlejších je to vlastně ovoce cítit víc. Než u těch tmavých. Co děláš? Se... Já asi beru poslední. Jo. A to dám bez kaká. Co ty? Asi ještě dám. Taky poslední, viď? Možná. Já si dám poslední, vole.
Vždycky se žeru hrozně moc palačinek. 257 000. Jo lidi, těšte se, vyjde spoustu nových videí v tomhle týdnu. Máme přetočeno. Ano, máme přetočené máme velký plány. Bohužel teda možná nejspíš v zimě nebude tolik vycházet tak často videa. A možná budou let's play nějaký. Ano, možná pokusíme se udělat nějaký let's play. A nebo budou, nebo bude kreslení ve sněhu, jestli teda bude sníh, jo. To bude to prdel už sama o sobě na tom listí. A jestli by byl sníh, tak bychom kreslili na video, ne? Přesně tak. Vzali bychom babetu a fichtla. Taky budou na Hanza on Machine vycházet infa ohledně pařeza, protože ten je zatím rozložený. Mohli bychom zapnout stream, vole. To je prdel. Proč? Proč nechceš? Jako teď. Ne teď, vole. Třeba za hoďku. Možná. Jsme mohli dát stream. Ne, mě stejně nikdo nebude. Mám tam něco reagovat nebo hrát něco. Vypíčové. Kam tam se budeme sami kopat do prdele. Ale nebo něco dělat to. Tam budu točit jak chlup, vole, skákat jak koza. Kolik to je, kámo? Máme 30 minut máme video. Že musíme to zestříhat. Tak kámo, máme teď 30 minutový video. A nějaký ty věci musíme vystřihnout, tak jsme se tady random povídali. A jména musíme vystřihnout. Jména jo, ale ty věci random povídání to ne, vole, to je prdel. A to nemá půl hodiny, kámo. No to nebude mít půl hodiny, vole, to bude mít... Ať to má třeba 20 minut. No. Dobrý, já už mám taky poslední asi. Kurva! Když to mluví, kámo. No. Já vole. Že dámy a pánové. Je nám ten dát ten igelit? Ne, proč? Nevím. Toto byly naše pášíky. Doufám, že se vám toto video líbilo a jo, nezapomeňte, tak čau. Čau.